našeho prvního hosta, kterým je Jiří Macháček. Jiří Macháček, s kterým se dneska potkáváme v průběhu dne pořád po Praze, ale taky s čerstvou premiérou Co by pohádkář. Ten název vycházel nějak přímo z tebe, nebo? Já si myslím, že použili název knihy, podle který... Který se to dělalo. Podle který zhruba se to tak nějak dělalo. To mě zaujalo, to je takový moje trauma, to mi promiň, já se na to tady ptám pořád dokola, nikdy to nebude jinak. Tam máš nějak víc milostných scén. Je tam pár takových scén, které by se dali možná případně nazvat jako milostný, no. No tak, seš tam v intenzivním nějakým kontaktu? Dá se říct, že jsem tam v takovém bližším kontaktu. S poměrně těsným, bych řekl, kontaktu takovým. No a ty dámy taky jsou poměrně atraktivní, ne? Pokud se nepletu, že jo? Ty jsou mnohem atraktivnější než já právě. A jsou právě taky v těsném kontaktu. Tak tam je taky. No ne, tak měli bychom říct, takže to je paní Hercigová, že jo? To jako ta tady moc nehraje, čili v tomhle máš určitý unikát asi. Mohl bys to nějak posoudit v rámci těch scén třeba s jinýma kolegyněma? Bylo to pro tebe něčím nový? Tak samozřejmě... Tak žena je vždycky žena, že jo? To je prostě jako vlastně v tom je to... Jo, je tam pár znaků, který se nemění. To je to stejný, ale zároveň samozřejmě jakoby člověk je vždycky jako unikát, je to taková jakoby lidská bytost, je prostě každá nějakým originální, způsobem originální. Takže dá se říct, že ano. A o tobě se ví, že v rolích jdeš vždycky do hloubky, čili i tady jsi se na to připravil nějak důkladně? O mě říkáš, že jdu do hloubky? No. Teda já jsem si to tak vyspekuloval. Tak nedošlo k doteku sliznic. Jo. Ježiš. No ty, prosím tě. Ačkoliv potom Zemanovi se tohle může už asi. No ne, co je na tom vulgárního? No nic, já jsem tak zblblej. Já jsem se vyjádřil době. Prostě, já si taky dávám pozor už potom. Ne, já jsem takový výukaný, rozumím. No ne, ale takže ty tohle míváš častěji takový scény s těma že, partnerkama, že jo? Je na to nějaký recept třeba, který by si člověku, který už asi nemá ani šanci si to odžít, že bys mě zpětně poradil? Jak se třeba domluvit s tou herečkou? No, je to o dohodě. A co když ona by řekla, já se s tebou o tom nehodlám bavit? Tak je to taky už v podstatě dohoda. Jak to domluvám? No. Když dobře, tak něco uvidíš. No právě, no. Tak to už... Ne, ale taky asi je potřeba se předtím nějak... Je potřeba se předtím posadit. A v podstatě se tak jako zeptat, jestli třeba náhodou jí třeba nevadí, když případně bych třeba dal si něco k jídlu předtím, nebo jako vlastně... Myslíš jako, že bys jet něco, nebo, co by mohlo případně nebejt úplně katalyzátorem té milostní scény. No a potom je druhá citlivá věc, jak se to dělá, ono vždycky, ty, co to mají ty scény, já to znám jenom z vyprávění, říkají, že řeknou, všem mají jdou pryč, ale že jich tam stejně hodně zůstane vždycky. Vždycky jich tam zůstane tolik, že vlastně většinou mám pocit, že na ty milostní scény je ten štáb dvojnásobný prostě. No. To jsem slyšel taky. Kolikrát přijde i majitel nemovitosti, kde se to točí prostě. A teď vlastně jako člověk žasne, kolikrát... Kolik lidí je na kolik filmu. Lidí vlastně na tom projektu je zúčastněných. No o tohle já všechno přišel, já to se takhle jenom sbírám. No to bys viděl, to je prostě, to tam je prostě kolem tebe 50 lidí a ty točíš tu milostnou scénu, no. No já vím, ale teďko třeba se to točí jednou, že jo, pak po druhý. A ty jsi měl milostnou scénu v Šípkový růžence s medvědem přeci. Tak přece to jsem rád, že jsi to tady řekl. To seš hodnej, no.
Já se totiž čofním ale... s Méďou. No. No tak co se mě vyptáváš, když to musíš znát. No znám. Budeš se divit v té kožešině, byl kaskadér. Takže jste se taky dohodli, ne? Ne, on vomdlel, bo bylo vedro. Tak on vomdlel, čili on ležel, ale já jsem se ho celkem nedotýkal. Ale, no ne, ale tak druhá věc je, tady dokonce toho máš, víš, že tady máš dvě ty partnerky. Mhm. Že jo, pak tam je ještě Aňa Geislerová. Ano. Čili tady vlastně se nabízí možnost určitého srovnání. My tady tak nabízí, pak nabízí, podíváme, ale... Ale jako tak, takhle, na rovinu, s kterou se ti to dělalo líp. Jo, takhle. Ale to by leda blázen odpověděl přímo na takovouhle otázku. No, zkus to. Jak už, jak už jsem řekl, každý člověk je originál. Ne, to jo, ale rozhodně by mě zajímalo, s kterou se ti to dělalo líp. To prostě nejde na takovouhle otázku odpovědět. Ne, ne, ne. Žeří s Aňou. Nebo... Ne, tak jako, to prostě je nesmysl odpovídám na takovouhle tu otázku. Jako, no nesmysl to může, ale to zajímavý, víš, ta odpověď. Já vím, jako to... Tvoje profese spočívá v tom, že teďka vydoluješ ze mě nějakou odpověď. Ne, mě to zajímá. Jako, já vím, že tě to zajímá. Neříkej, že to bylo 50-50, neblbni. Ale tak je to jasný, že tě to zajímá, protože no. Co jiného by tě zajímalo. No, no. Neříkej, že to bylo 50-50, že jsi to ani nepoznal. A to by se to dělalo líp s kaskadérem nebo s medvědem? Kaskadér byl převlečený za medvěda, což jsem zjistil, až když medvěd vomdlel. No, já to měl s těma holkama taky tak, no. Jo. Ještě pak další věc, no a teď se podíváme tady na takovou ukázku. To je vlastně, jak jsem poutávku. Kamil. Tak mi teda, mám čekat, že mi dneska fakt vyznáš lásku? Přesně to chci udělat. Když přijde, zůstanu už na pořád. Jsem těhotná. Mě to deprimuje. Mě mrzí, no. A prosím tě, co tomu říká tvoje partnerka? No tak moje partnerka je naštěstí filmařka, takže ví, že když se točí prostě takováhle scéna, že prostě ta scéna se natočí a že se musí natočit, protože je ve scénáři také napsaná. To já vím všechno taky u no. Svý partnerky. No. Moc mě to nepomáhá v ten moment. Ne. Se koukám do země a... Chci říct, že Ivana žálila na medvěda. To jsme se ještě neznali. Jo, jo. No, ale ne, tak je to určitý druh bolesti, který nemůžu popsat. Zajímalo by mě, asi bych si spíš rozuměl v tomhle s tvojí partnerkou, co při tom prožíváme, že? Jo, takhle. Když máme tyhle ty partnery, co tak jako často. A co ty prožíváš teda? To je tak bolestný, že v tomhle zábavném pořadu to nemůžu ani vyjádřit. A naštěstí to prožívám i se synem, takže koukáme do země oba vždycky, víš. Hele, a Ivana vám to pak nějak vynahradí? Teď, když si to řekl, mě napadlo, jak by to mohla vynahradit? Takovou větší láskou, starostlivostí a péčí třeba, jako. Větší láskou, starostlivostí a péčí. To znamená, že mi dala pusu, vyprala mě, dala večeřici. No tak to nám to vynahradí, ale ty to taky vynahradíš, Patrce? Já se právě taky snažím takhle, jako jo. No, prostě, no. Taky dáš víc lásky no. A tak dále. No a tak, aby nevznikl nějaký dojem, že snad tohle beru vážně. Jako. Jo, jo, jo. No a pak je druhá věc, MiG 21, že jo, což je druhá tvoje parketa. Máš to nějak rozdělený, nebo ne? Prolíná se ti to muzika s hraním? Je to takový, ta kapela je takovej vlastně kontinuální projekt. No kolik let? 15 zhruba. 15 let. A je to takový, vlastně to je taky taková moje rodina, chlapecká rodina v podstatě. Ano. A ta je občas, tenhle ten projekt je občas přerušovaný takovýma... Výstřelkama jako prostě zařádit tady s herečkama. Třeba, nebo prostě tak jako na 3 měsíce prostě zkusit udělat něco jiného, než jezdit s kapelou. No a teďka máte novou desku, že? A já jsem ti přinesl. To jako, seš hodnej. Jako dárek. Není to úplně, nedávám ti to úplně ze srdce, chtěl jsem, aby to bylo vidět v televizi, víš, ale... ale... Dobrý, stačilo ti to?
patřilo a teď už je moje. Už je tvoje. A to je vinyl teda. To je vinyl, no. Čili comeback. Návrat starých časů. No a teďko... No, my jo. Máme teda to i na CDčku, ale ten vinyl, ten vyšel no, to já ti předvedu, že to ještě možná pamatuju. Klasiku, že jo, to se takhle vytáhlo a pak se jelo. Máš tam drbance? Není možný, to je jo. Nový tohle. Hmm. Tam jsou zákopy jako kráva, čověče. Že budeš muset jít s cenou dolů. Ty to máš zadarmo ode mě. Tím se vždycky začínalo, že? No a tak to je krásný. Ono tohle to je teď ohromný trend. Nevím, jak je velký ten trend s těma vinylama, to ty budeš vidět líp. Já nevím, nám vyšlo prostě 1000 kusů, jsme se pokusili vydat těhle těch, toho vinylu a nevíme, jestli to prodáme nebo ne, ne. Ale rozhodně jsme to chtěli udělat, protože když prostě no, říkáš, jo. Že máš desku, tak chceš mít fakt desku. A ne to, no. To CDčko musíš mít taky, jako, ale chceš deska mít desku. Deska je prostě no. Deska. To jsem si taky všiml, že ty i v těch písničkách a textech tam taky jako máš něco s těma kalhotkama, že jo? To je nějak pod vlivem těch filmů, nebo to je tak samovolný? Já myslím, že to je samovolný, tohleto. No. Jak se jmenuje ta písnička? Kalhotky si sundej. Kalhotky si sundej. A jako, jak tě to třeba napadne, takový text? Z ničeho nic, nebo? To je člověk kolikrát překvapený, že vlastně ho napadne něco a říká si, to je zvláštní, že mě zrovna tohle... No. A pamatuješ si třeba tenhle ten text, kdy tě napad? No, jo. Zhruba jo. A jde to nějak říct? No, to jsem byl nemocnej. Čili ona je to písnička o chřipce, jako? Hlídal jsem děti zrovna nějak a byl jsem nemocnej a už spali. A já jsem si pouštěl od Tomáše Poláka nějaký písničky jako rozdělaný. Čili ono je to jako kalhotky si sundy, jako budeme přebalovat nebo co? No to ne, ale já si myslím, že to nemá nic společného jako s tou situací. Kolikrát fakt žasneš, kdy ti něco... Já nežasnu, mě nic nenapadá, takže... Ale... Já nemám milostní scény a nic mě nenapadá, taky nemám žádný písničky. Já se tady jenom takhle vyptávám, víš? A vždycky je to pro mě trošku zraňující, ale já se přes to umím dostat. No nicméně, teďko bude turné taky, že jo? Ano, my už jsme už v podstatě začali. Za půlkou toho turné. No, já vím, ale bude v Lucerna nebo co? V Lucerně máme 3 koncerty. No. V malý Lucerně, v Lucerna baru máme 3 koncerty. To ani nebudu říkat, kdy to je radši, protože to máme vyprodaný. To je vyprodaný. No a to je vždycky krásný, ne? To je krásný, to je čeho? Krásný. Ale zase na druhou stranu budou volat ty kamarádi, který zjistí, že to je vyprodaný. Hele, mění se nějak to publikum takhle na pohled, když se podíváš? No, že si říkáš taky stárnu. Během těch 15 let se proměnilo to publikum. Jako tam teďka třeba chodějí takový maminky, třeba 50-letý nebo 40-letý, který si přivedou 20-letý dcery a třeba když přijde taková jako, já nevím, 18-letá dívka, a řekne, já už vás poslouchám třeba 12 let, tak si řekneš, že ta práce prostě má smysl. Jako. To má. Mě teda jako nemá jí kde poslouchat, protože já nespívám. A ty, co mě znají jako před 12 lety, mě nepoznají, že jsem to dneska já. Ale, to je nevýhoda toho vizuálu. Ale to audio má tenhle kdyby půvab. Kdybys chtěl, tak nás by strašně potěšilo, kdyby si s náma vystoupil jako host. Třeba by si to mohl vyzkoušet. Jako zpívání? Mohl bys i tančit, kdybys chtěl. Kdybyste... No, pokud byste chtěli nějak rychle vyklidit sál, není problém. Tak to dáme jako poslední číslo. To uvidíš. Já to vyčistím líp než deratizátoři. Zatančím k tomu malinko, zabroukám a jsme tam sami. No tak jsme domluvený do té Lucerny teda. Jo. No a tak před tou Lucernou nám ještě něco zaspíváš tady, ne? Velice rád. Jiří Macháček! Dešť protěl blesk, ozářil tvář, osvítil líc. Bůh Zeus oslovil ženu, stačilo jen říct. Známe se,
neznáme se. Máš v sobě žár, máš v sobě vtip, cítím se sám, buď moje, jen ve dvou může nám bejt líp. Zvolna kalhotky si sundej, odpust, jestli trochu naléhám, neznám rým na slovo sundej, touha je silnější než já. Proťal blesk, ozářil tvář, osvítil líc. Bůh Zeus oslovil ženu, stačilo jen říct. Jsi ladná, jsi mladá, jsi smrtelná, nestrácej čas. V soukolí hodin to líp, netiká, než to tiká v rád. Volna kalhotky si sundej, odpust, jestli trochu naléhám, neznám rým na slovo sundej, touha je silnější než já. Dešť protěl blesk, ozářil tvář, osvítil líc. Bůh Zeus oslovil ženu, stačilo jen říct. Tví kroky, svůdný boky, svedli mě sem, sám nevím kam. Za chvíli budem v cíli. Na co se ptáš, jaký mám? Volna kalhotky si sundej, odpust, jestli trochu naléhám, neznám rým na slovo sundej, tohle je silnější než já. Tví slzy uschnou brzy, ráda vítr máš, na to mám čich. Stokrát ti lásku vrátím, chci jen vidět iskry ve očích.